Tak naposled, začneme? Já, pojď, jo. Tak to je lepší. Čágo. Nebo spíš s Bohem? Nevím, je to na vás. Dneska se vám tu představí Devanta A. Polovina učitelů asi z toho není moc začíná, že? Ale tak co, tu chvíli to vydržíte. Jak bychom jen začali? Tím, že konec? Nebo tím, že u nás bylo spoustu hádek? No, tak jinak. Přišli jsme se rozloučit naším malým představením. Prosím, nedbejte na kvalitu, nejsme žádní Brady Pittové. Bruce Willisové ani Mirelle Streepové. Či Nicole Kidman. Ale snažili jsme se. Snad se vám to bude líbit. Takže, začalo to v letech 1996 a 97, kdy se narodilo tohle složení Grázlu, princezniček a mafiánů. Jakých mafiánů, kdo to tam dal, to nikdo neudělal. Já myslím. Vyrostlo to, šlo to do školky, kde se to naučilo vyplazovat jazyk, zvedat prostředníček a mluvit základní sprostá slova. Tak trochu povyrostli a v září šli do první A. Nebo tak se seděla skupina malých sportů. A kde už druhý den měla skupina malých učitelů pár nápadů, jak pořádně rozčílit učitele. A to ještě ani neuměli počítat do 10 a napsat slovo petarda. Nebylo tak těžké, bylo to něco jako čau, máš rád Lego a hraješ si s panenkama, ne, jak chceš. Tak, a teďka to je, znáš tu hru na ten komp, mám to projete na 22. level, to už je nuda. Jenže ve třetí třídě se všechno změnilo. Pár chytrých hlav se dalo dohromady a dali nám rozdělovací testy, kde se třída promíchala s 9. B. My jsme za to sice vděční, ale tehdy, když jsme byli malí, jsme to vůbec nechápali, tak jsme je vyhodili z toho kolektivu a že s Bečkem se bavit nebudem. Blbost. Vzali jsme je k nám, co tam budou znějací vědoktu. Pardon, někdo by pomohl. Mami, co je? Co? Než vy na mě, prosím tě. Já mi tam žádnou čas. Nech toho, saka. Než vy. Jožiš, jo, dobré, fajn. Jo, dobré, do toho budu zajít. A ten záchod taky umím, já vím. Jo, ten děl, nevím, pavíš, já vím, dobré, už na mě nevíc. Čau. Omlouvám se. Znáte to, maminky. Takže, kde jsem přestali? Jo, dali jsme se dohromady a kluci dělali pár pěkných hovadin. Byli drzí, byli sprostí, vůbec neměli žádnou úctu. A mysleli si, že jsou úplně páni lidstva. A ten jejich styl oblékání a hudby? To je něco strašného. Dobře víc, jo? Nevadí? Dobrý. Jo. Vy holky zrovna vám budete mluvit. Jak jste si mysleli, když na začátku jste byli vaši vyšší a vyspělejší? I když jsme vás zrovnali. Byli jste namyšlené pipěry, které si mysleli, že vás každý pomiluje. A kdybyste se udělali, dokázali udělat fakt vítr. Kde se divili i ti neostřílení? Ostřílení učitelé, holky ty, byly v naší třídě zlatíčka. I z nás kluky to pořádně štalo, například, když si začali jen tak tančit za dvě třídě a my jsme nemohli běhat ani nic po sobě házet, bylo to k nevydržení. Ten jejich disco dance a show dance tak je krvavěný, kdyby se šli hrát třeba v fotbal a oni furt tam hopsali. Kameře, dobrá? V šesté třídě jsme se museli chovat strašně slušně. Protože jsme přece byli na druhém stupni. Byli jsme ti větší. Ale my místo toho, abychom si to vzali k srdci, tak jsme dělali ještě větší bordel. A ještě větší pruser. Například pan učitel Koval, ten z těch našich her na hodinu měl už asi plné zuby. No co, každý byl nějaký. A myslím, že i učitelé. I když jsme měli hodně problémy a jsou asi rádi, že letošní devátá a jde pryč. Tak si s náma užili pěkné hodiny. V sedmé třídě prý začala prudit. Jak se jenom jmenuje? Taková malá angličtinařka. S pěkně rozsochanýma vlasama. Jo, budova. Tak, co jsem slyšela, tak je prý vůbec nenechala dýchat. No a oni prostě, že ji vám převedou. Tak tady máte misi z marketu budova. Můžu? Můžu. V osmé třídě to začalo, ta pravá puberta. Kluci, těm se začaly líbit holky, jak jsme jim říkali, že mají tělo zadek, že se jim zvětšuje hrudník a že jsou sexy. Jo, dělali fakt hovadiny a mysleli si, že jim skočíme do náruče. Však se podívejte, co kvůli nám všecko dělali. Bo já mám srdce jako zvon třeba. Jo. No. Neříkejte, že my jsme se vám nelíbili. Jsem viděl, z Disco Dance a spolu jste začali tančit valčíky, poslouchat strašně smutné, zamilované písničky a sledovat telenovely. Kde to bylo jen o lásce? A co jste vydělali, když
vy jste ukázali nás, tam vás tady máte, ty chromatické kraviny. V 8. třídě to nebylo jediné. Dostali jsme nový předmět. Chemii. Ze začátku úplně prkotina, bylo to hrozně lehké. Ale paní učitelka Jitka Hlavicová ukázala, že to není jen o H2SO4, H2O, AL, AG a společně. Ale že to může být i těžké. Pikane tuto. Ale nebojte se. Byly fakt super hodiny. S fakt super profesama. A teď vám tady děcka ukážou, jaká je paní učitelka Hlavicová chvílí. Bylo to jako voda. My jsme vyrostli jako huby po dešti. Sice naše paní učitelka třídy už nevyrostla. Naštěstí, by se mohlo prostě hovo do chute. Ale i tak fakt díky za vše. Za tyhle smrady, že nám device byly krev. Ta paní učitelky, které, i když to tak nevypadalo, myslela, že to je dobře. Tak fakt moc děkujeme. A aby naši drazí učitelé a učitelky nezůstali s prázdnou, měli nás nějakou pěknou vzpomínku. Tak jsme jim chtěli dát všichni pár facek. Kecám. Tak jsme jim každému něco pěkného řekneme. Zašlem. Ať Tomas. Už jakože bude konec. Ha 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 ha!